Čus lidi! A tady jdem doplňovat. Jak se máte? Jsme dobře, teď zapínám Minecraft, protože točím další videjko. V offscreenu, abych vám to řekl rychle, v offscreenu jsem našel zlato, irony hodně a vylepšil jsem barák. Ale furt jsme na stejném místě, ale... Na stejném místě. Určitě dneska to protáhnu na delší dobu. Takže asi jdem první dělat ten menší. Kvůli tomu, že... protože dneska budeme hodně těžit, mám v plánu udělat cobblestony, vypalovat stony, kvůli tomu, že budeme dělat velikánský barák, fakt jako veliký. Tam budeme chtít hodně věcí tam dát. A pak uděláme ještě druhý papal, tam čestky. A to bude až v příštím videu. Kvůli tomu. Takže... Že dáma tady musí taky točit vedle mě. Já jsem začal první točit. Myslíš, že se načte. Proč mi zase bliká nabíječka? No ne. Co? Kde jsou takový ty malý tyčky. Jako ty... Ty dřevěný. Takový jak... Jak hořijou? Ne. Třeba jak ti to vysvětlím. Musíš vyrobit. A jak se to vyrábí? Je to takový ty tyčky rovný. Jo, rovný. Rovný, víš jaký myslím? No já vím. Ale já je taky nikdy ještě nevyrobil. Tyhle? Ne, to nejsou oni. Já vím, jaký myslíš, ale se je taky teď nevím. Vyrobíš mě. Ano, vylepšil jsem barák. Jo. Furt jsem na stejném místě. Jdem spát. Dáme zatím... A se to je osvítím vám ty stvůry. Jsem tam dal, tady a vám řekl 159, 75, 101, tohle napište. Takhle. To máme osvíceno. Podívejte, co mám v čestce. 3 zlata, protože jsem si dělal ještě věci. 13 ironů a 6 emeraldů. OK. To je můj chestplate. Ano, jo, já vím, je dobrý. Nemám ten dort, ale nevím přesně, kde je. Pardon. Fajka se zákeřníkem, co to znamená? Jdi na překladač. Zkusíme to. Hele, já vím, že si myslíš, že jsem to opustil. No, vlastně to tak i bylo. A pak jsi mě prodal. Ahoj. Víš dobře, že tu nemáš co dělat. To je pravda. Máš opatrovnictví je tvůj a já vím, že jsem se dopustil spousty. Ale rád bych udělal aspoň jednu věc dobře. Tak jo, určitě budeme teď kopat. Dal jsi mě. Jasně, jo. To je fakt. Co? Počkat, cože? Pak jsme dostali nakládečku. A musel jsi spát na ulici. To bylo A nebezpečný. moc nebezpečný teda. Já vím, nože. Omlouvám se. Tak nekupuju. A uděláme si tak Já mám v plánu, ano, kdo si všiml, tak jsem tady dělal velikánskou díru. Já vím, je to díra, je to prostý slovo, ale je to díra, musíte pochopit, že je to díra. Tady jsem zahlídnu. Ano. Jasně, tady byla ta láva, Tady. Tak, když to bolíš. Ram, pam, ram. Nic tady není, je to slepý, kurňa. Tak jdem kopat dál. Takže já tady kopám a nevím, co to je. Pustíš ho se.
Ne, kripl. Okay. Jo. A tady budeme mít další. Jo, ty minulý věci, tak jsem bohužel mě spálila láva. No taky vám připadá, že si ty zlatý věci taky hodně takhle, hodně rychle ničí, jo? Jsem měl vzít ještě jednu lopatu. No neudělal jsem si tady schody, takhle vypadá můj barák. Au. No to tady to musím zničit tady. Šádu dolů. Si říkám, že by to nebylo špatné, nebo? Akorát tady to jde. Tamhle. Můžeme potřebovat jeden. Udělám si 3 lopaty. Já mě došel. Ne. Takže tady budeme menší kuchyň. Šlo mi dříví. Šlo mi dříví. Šlo mi dříví. Šlo mi dříví. Došlo mi dříví. Došlo mi dříví. Jdeme, zkuš s tím hejbat. Jo. Potřebujeme jednu sobu. Potřebujeme pec. Tak jo. Oh. A jestli se ptáte, proč tady to tady dělám, protože si tady chci udělat zahrádku. Ano, zahrádku, slyšíte dobře. Mám hodně sídu. Jestli se mi nespálil, ale jo, myslím, že mám hodně sídu. To se rychle ničí. No a máme po 2 lopatách, ani to ne. Já se vyspala. Počkat, ještě něco si vezmu. Protože já vždycky zapomenu meč. Určitě budeme chtít tady to. No tady ty radši. Pardon, že nemluvím, ale já se soustředím. Tady to budeme potřebovat nějaký ty štíty. Tohle.
Tak všechno jinak mám. A jdem hrát survival. Ne. No! Ještě ne? Jo. Čau.